Dobrý den. Jak už jistě všichni víte, jmenuji se Petr Ivanko a jsem realitní makléř. Právě se nacházím ve Staročensku, což je zhruba 3 km od Pardubic. Mám tady pro vás ke koupi dvojdomek, který má dispozici 3 KK a celkovou výměru pozemku 470 m čtverečních. Za mě to tedy ideální varianta mezi bytem a velkým rodinným domem. Pojďte se na ní podívat. That I'm just wandering on my own. So I hit my knees and I'm crying out, please. Oh Lord, won't you bring me back home? Yeah. Wash me in the water. Cleanse me in the mercy of your love. Tak co na ně říkáte? Tahle lokalita je vyhledávaná především kvůli klidu a dostupnosti do města. Takže pokud se vám dům zalíbil, tak mi zavolejte a domluvíme se spolu na prohlídce. A abych nezapomněl, připravil jsem si pro vás i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý dům můžete projít sami, z pohodlí a bezpečí vašeho domova. Mějte se moc hezky.